Udělat to tak, budeme udělat úkol 4B, naprogramuj světelnou kostku tak, aby se po 2 sekundách opakovaně a neustále měnily 4 barvy. Zelená, modrá, červená, žlutá. A než se do toho pustíte, tak se podívejte sem dopředu, co k tomu budu určitě potřebovat. Budu potřebovat naprogramování barvy kostky, ještě budu potřebovat, co ještě myslíte, že budu pokračovat? Neustále, to znamená, že já budu potřebovat tenhle ten blok, který vlastně dám nad jakoby celek, to znamená, že se to bude opakovat neustále. No a pak ještě nějaký časový úsek a říkáme 2 vteřiny, tak nějaký časový úsek. Takže zkuste, kdo bude první, zvedne ruku. Děláme úkol 4B, když si nejste jistí, tak se zeptejte. Tak co, holky, daří se? Ano, a to na co máme poslední barvu? Jakou barvu tam máš? Ještě zkusit. To je jedna barva. Vy to máte opakovat neustále. To je opakování 4.